Ahoj, já jsem Kit, vítám tě u mého dalšího videa a dneska to bude haul. Rozhodla jsem se teda natočit haul s My Protein, protože mi toho tentokrát přišlo opravdu hodně a zároveň už to musím natočit, jelikož tam je i nějaký jídlo, to vám hned ukážu a mamka už by to chtěla jako ochutnat, takže musím to natočit dneska. Nechci to teda nějak okecávat, takže jdeme rovnou na haul. Pokud vás teda zajímalo, tak nejspíš možná i teď platí můj slový kód, a to teda KTKK. Kód je teda napsaný v popisku a pokud budete chtít teda nějakou slovičku, tak ho můžete zkusit použít, jestli teda funguje. A pokud chcete zároveň i podpořit, tak budu rád, když budete přes odkaz, který je taky v popisku. A teď už se jdeme kouknout na ty věci, co jsem si objednala. Jako první asi začnu rovnou tou věcí, co jsem vám zmiňovala, co už se mamka těší až ochutná. A já totiž taky, protože takhle to není vidět, ale takhle to je vidět. Tady jsem teda objednala chicken and mushroom. Tady mám ještě jedno kuře s houbama, protože já to jsem čekala, jako že mamka bude jíst taky kuřecí a houby. A to druhý tady, co mám, tak je teda curry. Takže první si koukneme teda na tohle sto, je to hezky zabalený a mě to je škoda otevírat, ale jdeme to otevřít. Mamka už minule to přišlo a říká, já už si to můžu jako vzít a já jenom, ne, já to musím ještě natočit do videa, ještě ne. Koukneme se na mističku. Tak, tady je teda mistička, je to opravdu větší, než bývá třeba v obchodech, jak jste zvyklí. A je to teda příchuť, jak jsem říkala, kuřecí a houby. Na 100 gramů to má 357 kalorií, tuk 2,3 gramů. Budu říkat teda spíš na porci, tak na porci to má 232 kalorií, 1,5 gramu tuku, 38 gramů sacharidů, 8,2 gramů vlákniny a 13 gramů bílkovin. Takže myslím si, že tohle je fakt super, když třeba nestíháte vařit nebo chcete nějaký teplý jídlo. A zároveň chcete tam mít nějaký bílkoviny, což 13 gramů na tohle, co si myslím, že je skvělý. A myslím, že jsme to i počítali. Nejsem si úplně jistá, ale myslím si, že jedna ta mistička vyšla tak na 20 korun, max 30, myslím, že nějakých 20. A to nevím, jestli jsem počítala ještě slovojko, takže určitě se tam mrkněte. Já jsem to tady ještě ani neochutnávala, takže doufám, že to bude dobrý, ale věřím, že když jsou to jako kuřecí a houby, že to bude dobrý. A pak tady druhou, když tak v tom balení. Nevím, kolik přesně teď stojí to balení, ale myslím si, že okolo tak 2x60, 120 korun. A máte tam teda 6 tady těch mističek. A tohle je teda příchuť curry, která vypadá trošičku taková jako zajímavý, že to curry je takový, má hezčí barvičky a to má dokonce 14 gramů proteinu. Takže to má 242 kalorií na tu porci, 1,4 gramů tuku, 39 sacharidů, 8,4 gramů vlákniny a protein neboli bílkoviny 14 gramů. To vypadá teda takhle. Myslím si, že tohle to bude taky dobrý, ale možná si troufám říct, že by to mohlo být trošičku pálivější, to jako doufám, že ne. Takže uvidíme, já si myslím teda, že lepší bude tady to s příchutí kuře a huby. U mamky si myslím, že si ani to curry neochutná, protože mamka zrovna nemá ráda curry, ale já prostě curry bych mohla jíst denodenně. To mám fakt jako ráda curry, mňam, miluju curry. Teď se přesuneme na další věci a pokud vás teda zajímalo, jak to nakonec chutná, třeba pokud to nechcete objednávat s rizikem, že vám to třeba nebude chutnat, tak určitě sledujte můj Instagram, protože brzo to teda ochutnám. Mamka to jistě taky ochutná, takže budete mít rovnou dva názory. Takže pokud byste chtěli vědět, jak mi to chutnalo, nebo i mamce, tak je tam určitě sledujte. Pak jsem objednávala jeden dárek, ale vzhledem k tomu, že mám riziko, že se na to nějaká osoba, pro kterou je dárek, koukne, tak vám to teda bohužel nemůžu ukázat. Ale jdeme na další věc a to teda je taky dárek, ale tentokrát pro mamku, co si vybrala. Vybrala si tady ty ponožky kotníčkový, nebo jsou takový ty, ne ke kotníku, ani takový ty, prostě vidíte, jak to tady má vyřízí. Tak mi přišly teda takhle ponožky, jedny jsou teda pro mamku, druhý jsou teda pro tetu. A to by byly teda ponožky. Rovnou asi zůstaneme u oblečení, že oblečení tady mám teď jakože fakt hodně. Jedna věc, další věc, třetí věc, čtvrtá, pátá, šestá, sedmá, okej. Osmá věc, takže 8 kusů oblečení. Tak a u čeho bych začala? Začala bych asi rovnou u toho spodního prádla, který vám ukážu. Doufám, že se nebudete zlobit, že vám tady ukazuju spodní prádlo, ale co si bude, každý z nás ho nejspíš nosí, takže jdeme se kouknout. Já jsem totiž objednávala kalhotky, a to teda velikost S. A myslím si, že jakože tanga. Takže ty vypadají teda takhle zezadu. Takhle zepředu objednávala jsem si teda velikost S, myslím, říkala jsem to, jo, říkala S-ka a jsou to teda černý, pak mám ještě jedny takovýhle černý, pak mám ještě, a vypadá to, další třetí černý,
A jako poslední, tady mám teda dvoje, myslím bílý, nějaký duopek jsem si tam vybírala. A to mám teda velikost opět S, mrkneme se na ty bílý. Tam byl totiž i dvojpek černých, ale ten byl zrovna vyprodaný, takže jsem si koupila tady ty černý. A pak jsem si teda ještě objednala takhle bílý, které mi přijdou jako větší než ty černý. Tak to teď nechápu, že už je ty bílý mnohem větší, a ono je to naopak. Takže tady mám ještě takhle bílý, rychle ukážu. Jak říkám, doufám, že to nikomu nevadí, ale je to jenom spodní prádlo. To by byla teda kalhotka a nevím, proč to přichází tak velkým pytlíčku, ale kdo ví. Další spodní prádlo už by tady být nemělo, takže se vrhneme na další věc a to je tady, nevím, co to je. My Protein Women's Shape a Seamless Ultra Cycling Shorts Black velikost M. Jako další jsem si totiž objednala takový, jak mám ty bicycle shorts, jestli víte, že já je úplně zbožňu. A jelikož teď by mělo být už teplo, což teda venku aktuálně nevypadá, protože tam sněžu, prší, je tam zima, všechno možný, tak jsem si tak jsem si objednala ještě takovýhle další bicycle shorts a to teda velikost M. A to z toho důvodu, že jsem si říkala, že jedny si nechám ne na cvičení, ale jen tak na nošení, jakože když budu doma, když půjdu ven a podobně, abych prostě měla nějaký, co budou jenom jakože nepropocený, když to tak řeknu. Ale musím říct, že vypadají docela takový jako, doufám, že budou sedět dobře, protože jestli ne, tak Tady teda můžete vidět ty bicycle shorts, vypadají teda takhle, vzala zase teda jiný tričko, abyste viděli, že jsou opravdu high-waisted. Pak další, tady mám takhle něco růžovounkého, ale to je fakt hezky a taky nevím, co to je. Women's Outline Graphic Cycling Shorts, už vím, co to je. To jsem si objednávala další bicycle shorts, já jsem si ma úplně posedla, ale jak jsem již řekla, tak pokud jste nikdy ještě nevyzkoušeli bicycle shorts, tak vyzkoušejte a uvidíte, že jsou to nejlepší, jakoby, jak se tomu říká, to ne legíny, prostě věc, kterou si můžete vzít na spodní část těla a během toho ještě cvičit a je to prostě nejpohodlnější, nejpraktičtější, není mám v tom vedro ani zima a vypadá to prostě bombasticky. Takže to bych tady měla, už to má nějaký divný pas. Tyhle vypadají teda zvláštně, protože mají takový pas, co nejsem moc zvyklá a doufám, že nemají nízký pas, ale doufám, že ne teda. Mám to teda opět velikost M a ty vypadají teda takhle. Mají tady napsáno My Protein a doufám, že mi budou sedět dobře, protože byly nějaký divně složený, ale ty vypadají zase velce. Já a odhadování velikosti, to je kapitola sama o sobě. A k tomu jsem si teda objednala tady rovnou podprsenku, to už si vzpomínám. A je to teda velikost M a opět růžová, takže se na ní jdeme kouknout. Když to má takový jenom jemňoučký ty ramínka, juzu. To vypadá teda takhle. A opět bych říkala, že to je nějaký velký na velikost M, takže doufám, že mi to nebude velký. A hlavně to nemá ani... To nemá věc pávky. Takže upřímně, už jenom jak tohle vidím, tak tady ten outfit bych asi za mě upřímně moc nedoporučila, protože tohle to mi přijde takový, vždycky jsem byla jako yuppie, jako hezký outfity, ale tohle to, jak to nemá ani vycpávku. Ty legíny jsou takový, že má i tohle takový divný prostě, že to nemá takový ten hezký pas, ale nějaký takovej, jako vidíte. Co se týče tohohle outfitu, tak jsem čekala, že budu víc jako wow, než jsem, protože já se obávám, že legíny nemají vysoký pas, zároveň mají i takový divný ten... tu gumičku tam. Podprsenka nemá víc pávky, takže až se to budu zkoušet, tak docela mě zajímá, jak to bude vypadat, ale obávám se, že to asi to nosit, nevím, jestli to budu, ale ty legíny bych nosila na doma, ale tu podprsenku, prostě já nemám ráda podprsenky bez víc pávek. No, tady můžete vidět ten outfit. Jakože dalo by se ještě zkousnout, teda, že tam kouká ta černá gumička, trochu mi přijde. A nevím, jestli je to vidět, ale přijdou mi trošičku průsvitný, takže za to se trochu omlouvám, ale ukážu vám teda realitu. A co týče té podprsenky, tak jsem se tam nechala svoji, protože podprsenku nosím pouze s vycpávkou a tohle to prostě za mě není podprsenka, že to je prostě jenom takový kus látky, jako takový topík to je, ale... Jakože z toho outfitu moc teda nadšená nejsem, takže doporučuji ho neobjednávat spíš. A tak můžete vidět, že moje recenze jsou fakt upřímný, že vám řeknu, že tohle to bych si teda asi už znovu fakt jako neobjednala. Ne asi, ale určitě, kdybych věděla, co mi přijde, protože tohle to, i ten materiál je prostě takový jak legíny. Doporučuji objednávat jenom takový ty, jak mám třeba ten růžový outfit, já vám ho hned ukážu.
Dneska jsem v tom začala, takže se omlouvám, že to je trochu zužovaný, ale něco takového, kde prostě vidíte, že jsou to, to nejsou legíny, to na tom je už vidět, jenom jak to vidíte, když to jako porovnáte, tak ten materiál je vidět, že je jiný. Takže doporučuji spíš objednat tady to, protože tohle je superový. Neprosvítá to, je to fakt úžasný, zároveň pod prsenkama vyspávky, takže doporučuji spíš takový, tyhle jsou fakt jako úžasný, tady by Bicycle jako Shorts za tebe dala ruku do ohně, protože fakt zbožňu. Ale za tohle to, tam bych tu ruku fakt nedala. Mám tady teda poslední věc, doufám, že ta mě nesklame, ale nevím, co to je Women's Essential Training Shorts Black M. Nějaký další shortky jsem si objednávala. Jo, jupi, tak to mě udělalo radost, protože já už vím, co to je. Už jsem si myslela, že jsem si objednala další bicycle shorts, ale tentokrát to nejsou bicycle shorts, tentokrát jsou to shortky a ty vypadají teda takhle. A mají teda vevnitř i gumičku a musím říct, že už jenom jak to vidím, tak mám velikost M, kdyby to někoho zajímalo, já mám vždycky M, kromě těch tílek a triček. A vypadají hezky pružně a vypadají i tak jako super. Takže to vypadají fakt dobře a těším se, až se je vyzkouším. A tady teda můžete vidět. Grace se vypadají teda takhle a co bych k ním víc dodala, mají opět pevnou gumičku. Jdeme teda na další věc. A jako další, co jsem se tady objednala, tak jsou dva vzorky, nebo dva vzorky, myslím, že jsou to dva vzorové balíčky takhle nějakých oříšků. A má tu teda, je to z přichutí mořská sůl a černý pepř. A jsou tam teda edam beans, almonds, jakoby mandle a chickpeas, což jsou cizrna, doufám, že to je cizrna, nevím, co je teda edam beans. A má to teda na ten pytlíček, to má 92 kalorií, 5 gramů tuku, 5,3 gramů sacharidů, vlákni na 34 gramů a 48 gramů bílkovin. Vypadá to teda takhle, takový rošty miloučký a ty oříšky, kdyby někoho zajímalo. Tak vypadají nějak takhle a doufám, že to bude teda dobrý. Jako další jsem se tady objednala teda vzorek proteinu a to teda salted caramel, neboli slaný karamel a doufám, že bude dobrý, protože já jsem si minule objednala ty tyčinky, pokud jste viděli nějaký vlog, myslím, že tam ukazovala, tak tyčinku salted caramel and peanuts, myslím, že se tak jmenuje a musím říct, že byla fakt dobrá, takže jsem si řekla, jako, že vyzkouším salted caramel protein, jestli bude chutná, protein. Jsem to řekla tak divně, protein. A uvidíme, jestli mi teda bude chutnat. A jako poslední tady mám teda vitamíny. Mamce jsem teda objednala, teď to tam není vidět, joint neboli klouby, takže dvě tady ty balení na klouby, už jsem jednou teda dala. To bylo hned, jak to přišlo, můžu si vzít ty klouby? Můžu si vzít klouby? Tak já mám jí, tak si vem klouby a tam ještě do balení, takže vám ukážu aspoň takhle. To jsem jí objednala teda tady balení, kde je 30 kapsulí. No a pak sobě jsem tady ještě objednala na vlasy, pokožku a nehty nějaký taky další kapsule. Je jich teda 60 a obě vypadají takové, že jsou takový ty velký kapsulky, což nemám zrovna nejradši, ale dá se to přežít, protože teď jak jim to třeba tu omegu, tak to jsou fakt taky takovýhle obří kapsula a je to takový, že plknete jednu, druhou a pak si připadáte jako, že furt polikáte strašně velký kapsule, takže ty malinký jsou oproti tomu tak jako, no, jak malina. A to by byly teda poslední dvě, co jsem objednala. Krabice už je teda prázdná a já doufám, že se vám dnešního líbil. Pokud to tak mu nezapomeňte dát palec nahoru. Musím říct, že jsem mile překvapená všema věcma, skoro všema věcma, co mi přišly, kromě toho outfitu. A hlavně, když jsem se koukala na ty obrázky, tak já jsem si nečetla, jestli to má vyspávky nebo ne. Ale přišel mi ten outfit takový jako, sice jo, takovej míň jako fitnessácký, než třeba jsem zvyklá, ale i tak jsem čekala, že z ní budu trochu víc nadšená. I z těch fotek na mě působil tak jako, že wow, je hezký. A jako ten outfit nevypadá fakt špatně, ale myslím si, že to nebudu nosit úplně nic, takový to nejvhodnější na cvičení. Určitě mi dole do komentářů můžete dát vědět, jestli vás něco z těch věcí zaujalo, jestli třeba vyzkoušíte tady curry, nebo radši chicken and mushroom. Pokud ještě nesledujete na Instagramu, tak je tam určitě nezapomeňte sledovat, jmenuji se tam jako zavináčka ty podtřítko kk. A pokud ještě neodebíráte tady na YouTube, tak dole nezapomeňte kliknout tlačítko odebírat. A pokud tak učiníte, tak se společně vidíme u dalšího videa. Tak ahoj!